Kondor Matagi je velice podobný svojí koncepcí noži Cold Steel Bushman, na to všem verzím. Je to taková koncepce zahradnické lopátky, velice jednoduchý, skládaný plech, zakaleno. Jednoduchý, účelný, praktický. A do dutý rukojeti se pak dá nasadit násada a vznikne vám z toho v tomhle případě velice hrozivý oštěp. Takže integrální takovej skládaný nůž. Je to nůž na přežití v buši nebo v lese. Oproti Cold Steelu je tady navíc ta omotávka. Ta se může potom hodit i pro připevnění právě nože na násadu oštěpu. Ten provázek je potom použitelný. Krásný kožený pouzdro s otočným poutkem.